Ríšo, dneska utkání si moc nezasáhl, přesto ten nejdůležitější moment byl na tobě. Šel si do nájezdu a vstřelil si rozhodující gól. Jak bys ho popsal? Vzhledem k ice timeu, tak si myslím, že jsem odehrál jako skvělý zápas a jako velká euforie díky vstřelenému gólu jsem nadšený. Každopádně, když se podíváme na ligu, tak my jsme ještě nezačali hrát s Rožnovem, ale tento víkend nás už čeká první zápas a jedeme hnedka na Troopers. Co o týmu z Brna víš? Tak já se přiznám, že viděl jsem pár zápasů, co hráli s naším Ačkem v předchozích ligách, ale jako nemůžu od nich nic předpokládat. Každopádně určitě se na zápas těšíš. My doufáme, že dostaneš větší herní prostor a doufáme, že samozřejmě o víkendu přivezeš 3 body. Tak udělám pro to všechno. Super, moc děkujem. Taky.